Mě zajímalo, kde jsme, jako když jsi říkal, že blízko. No mě taky zajímalo, kde jsme, dneska poprvé. Ty debile! Já jsem si tady zvolil, jestli jsem blízko ty kůze, jo? Kuča vyhrál tento zápas. Ty jsi zabil na jednu ránu, vole. Já měl úplně kámo, já měl lektvar, který ti přidal, já měl čum. Ahoj, vítám tě při dalším další videu a tentokrát je to z Gaming.cz. Čus! Ahoj! A dneska jsme pri Lucky Blokoch, znova pri Rainbowových Lucky Blokoch, ktoré sme točili v Gaming.cz a sme v takomto meste. Nebyte sa, chlapci. Sme v takomto meste a môžete tam už dole vidieť Lucky Bloky, ale v prvom rade... Ahoj, Lucky Bloky. Neby ma. V prvom rade si zoberieme z šestiek veci, takže... Startovní veci, ano. Každý Start má startovní veci. Tak, počkej, ja som tady ve prostredí. Takže teraz máme trošku viac veci, lebo... Je ten hardcore to, začátok. To, dneska mám nějakou dobrou náladu, tak vás porazím oba, ty jako vždycky. Možná si nevyhru ty hajzla. Dobre, klud. Dobre, takže teraz to strihneme, portneme sa na nejaké miesto a znova sa ozveme. A dneska sme si dali samozrejme pravidlá, jak vždy. A dneska sú to pravidlá také, že po 5 minútach sa môžeme zabíjať. Každý má samozrejme len jeden život, ale... Po 15 minútach, ak niekto z nás ešte bude žiť, sa porneme na stred a dáme nejaký deadmatch. Takže ja mám pripravené stopky, takže môžeme počkej, to aj počkej, začať, nie? Počkej, ak si nás takým spawn point. Hlavne do spawn point. Ja som si to taky dal, takhle. Kamo. Jo, tak. Ja som si to taky dal. Termie. Počkajte, nejaký okay. Zombie, to ide do mňa. No, o, dneska to bude zaujímavé, po 5 minútach si říkal, vej. Hej, hej, to už rozbalujeme, to už rozbalujeme. Takže 3, 3, 2, 1, rozbalujeme. Jdeme na to. Nice. Oh. Tam helma. Nice, a mám katanu hneď na začiatok, super. Yeah. Disgusting. Oh, Bob, mi spadol. Hej, ale ty Rainbow Lucky bloky sú úplne najlepší, mne úplne baví. Hej, hej, a mňa baví strašne. To je zabý veľký slime. Co to je? Ja mám luxusní veci. A jo, ty Rainbow sú najlepší. Umri. Jo, a když vás zabije ešte nejaká vec z Lucky bloku, tak sa to nepočíta. Hej, hej, to sa nepočíta. Já se randu, mě tady zabijí prostě slimeové zase. Ty kráso, no, ty lucky bloky jsou oh shit, nějaký obří zombie. Hej, kámo, to je spolu boss nějaký, a nějaký jakoby no. Růžová paní nějaká. Tak počkej, oh! Tak to si dám lomeno kill, já jako. Je to keep inventory, je dobrý. Je, je. Já jsem vyskočil a jsem OK, asi, to je nič. Lol, nezabilo mě to easy. Spadlo. Nic mi to po dlouhý době, co lol, jsem nějakou videu a netočím já. Taky. Všetko je raz, poprvýkrát, po druhýkrát, po Ježiši láva. Proboha, je normální, že tady lítají lucky bloky, že mi tady lítají ty diamantové bloky ve vzduchu a střípíme koule. Tak si jich něco vyhazuje do vzduchu zase, kámo. Tak buď v pohodě, buď v cajku. A pošte lítá, a pošte lítají ty klipři, které jsou obráceně. Že mají oh, lítají dole. What the fuck? Oh! To je spod do díry. Čo si našel, kuča? Miliony diamantů. Lol. A komu to cpeš jako? To vážně. Já mám nějaký boty, že můžu skákat třeba 20 bloků vysoko. No to f... No já taky, ale. Fakt, to je luxusní. Teď jsem zjistil, že mám taky. Hej, tyhle lucky bloky jsou úplně luxusní. Třeba jdem zabít, lebo ty mi tu ničí všetko. Guardian. Ale ty Rainbow lucky bloky mi přijou taky nejlepší asi. Nějaký přijou nejlepší, je tam nejvíc věcí. No a jsou tady i ty bossové a takhle, to třeba v klasických není. Já tu mám jako nějakého hardcore bossa celkom. Já taky, já jsem udělal odešel radši. Hej, počkej, fireball, já mám fireball, nice, to jsou vlastně ty firebally. Ty krásu, já jsem bohatý. Nice, lol, jaký ty vole, full diamond brnění mi padlo z toho bossa. To si děláš strašně. To se oplatí zabíjet. Bonus z bossa padají nějaký věci, jo. Jo. Jsem nevěděl ani. Nice. Oh, oh. No ale já jsem se zabíjet. Kámo, teď jsi tolik bloků, že ani nevím, co se mám vzít. What the f? Co tě zabilo? Chodící diamantový blok. No a no, tady říkali tady nějaký lítající diamantový blok. Zastrašidelný. Ne, TNT, ježiš. Dobré, žijem, nice. Bam, ten diamantový fucking blok. Prosím, boj, to si děláš prdo mě. Tady tady odkazil a rozbalil ten blok. Ty vole, toto potom... Master Sword! Kuča, toto potom uvidíte vo videu, je tu zombie, ktorý má 15 blokov dlhý meč. To si děláš srdce. WTF. Tak toho nezabije. Mě to dalo nějaký ten, že nemůžu těžit, to mě štve docela. Tak daj lomeno kill. Lol, on tu je chodící iron block. Ne. Lol. To by byl creeper. Ne, prosím. Au. Já už nemůžu skákat, tyjo, já mě za... Když to si děláš srandu, mě zabila... Nice, žijem. Yeah! A čo sú tie chodiace iron bloky, WTF? No ale ja tam mám celou dobu, o nich říkám, jo. To je docela akože strašidelný, sem myslím. Ja tady spolu vesnici, vole. Vesnici, to fakt. Jo.
Ale nebudeme si nic nalhávat, ale myslím si, že se shodneme, že tyhle ty lucky bloky jsou nejlepší. Jsou, to je jasné. Zatím, jsme točili, jo, zatím. O, počkej. Oh, okay. To je hustý. To se mi hodí tady to. Všímám si, že nic z každého padá, ale já nebudu spoilerovat, co mám, vy byste potom měli výhodu. Ne, ale tak mě teď něco mi takhle zamyslí. Co to je? Je spod nějaká velká socha tady. Čemu to je? Socha. Hele, není už 5 minut, konec. Budeš nám říkat. Ještě 3 minuty, no 3 minuty už prešly, takže ještě 2 minuty. Mě něco zabilo, ani nevím co. Mě taky. Co se man will kill... Tu je, že co se man will kill everyone if you kill me, lol. Aha. Tyba, tak mě, to, hej, tak mě něco to zavolilo. Jo. A nevím ťažiť, lol. To děláš ty. Jo, asi jo, kámo. WTF? Vy to mě to jde spawnulo. Wow. Dali, já taky nic. Nemám moc dobrý věc. No lá, vlastně mi tady spawnula. Výborně, vole. Mě to i baklo dostí. Klud. Oh, lucky bloky. Wow. Ta ten lucky... Kolik je minut? Nice. Ještě máme 30 sekund. Aha, to nám, to jsme rádi, že nám to říkáš pravidelně. Já to povím, když to už začne, nebo? 13.5. Strange lucky chestplate, wow. Mě to je spawnulo dráhu. Low strange lucky chestplate, jaký je silný. Hej, můžu si změnit spawn point? No můžeš. Mě to jakože bugne totiž, když se tam... Můžeš, pohodě. OK, tak jestli to nevadí. Ježiš, TNT. LOL! LOL! Lítající ten. Já mám strašně blbý věci, hele. Já taky mám blbý věci docela. New game coming, lol. Rainbow legs vyspadne. LOL, diamond bloky, WTF. Hej, mě zase něco dalo, že nemůžu těžit. Tyjo, mě to pořád něco dalo, že... Jo, kámo, to jsem měl minule, jak jsme točili na náš kanál. To jsem měl taky. Uči, já jsem fakt? To je docela na nic. Hej. Konecí blok zase. O, prosím. Oh shit, TNTčka. Ale přežil jsem, tak dobrý. To se stává. Oh, lucky. No, já mám neviditelný pláž, hoši. LOL. To si děláš srandu, tady jsou neviditelný pláště. A k čemu to jako je? Dává ti nějaký bonus nebo ne? No ale no, si neviditelný. Neviditelně, neviditelný. Tak to... Jinak jiné to nedává. Oh, diamantový meč. Mě to zase dalo, kámo, že nemůžu těžit, co to diamantový je. Diamantový meč. To tam je nějaký ten Guardian pri tebe volá kde. Fakt? Hej. Nebo mi to děláte vy. Ne, to fakt ten Guardian. Oh, hoši, tady no. V tý... To si děláte srandu, tady prostě je v anvilce. V anvilce je prostě meč zaseknutý. To fakt? Tak to vyťaž tu anvilku, jak víš. Fakt? No tak ale já nemůžu, protože to zabijou mi tady. Kámo můj vesničan? Mě to prkínka. To chtěl se krasit. Jo. Já měl vesničana ne, tady. Ne. Herobrine minion, WTF. To fakt? Ale zabil jsem to na, jak... Počkej, už se můžeme zabít nebo ne? Jo, už asi jo, co? WTF, mě zmizl inventár. To fakt? What the fuck? To je dobře, to je celý dobře. Ti to zmizlo. Hej, celý inventár mi zmizol. What the fuck? To asi nasere, co? Tak to asi hej, no. Jako já jsem trošku rád. Já jsem mal už celkom dobré věci. What the fuck? Tohle je těžký jak svině, ale prostě tyhle lucky bloky. To je dobře, že to zmizlo. Mě zase něco dává to, jak nemůžu těžit. Můžeme se už zabíjet. Ty. Jako ne. Nevíš, co to je. Ne. Choď ďalej. Choď odtěl ďalej. Jo? Ty ne, jsou to ty ryby, hej, to jsou určitě ty ryby, podle mě. Počkat. Oh, počkat. Nice, mám dobrý meč. Oh, mám dobrý meč. Luxusní. 17 damage, nice. Ale nice. Já nemám armor to, já mám taky docela dobrý. No, mám, já nevím, a já ten invisible cloak. Já nevím, jestli to mám dobrý. Kámo, what the f, dostal jsem golden apple, milion golden apple. Fuck? Jako ty ho enchantovaných? Jo, ty ho enchantovaných, what the f. Je tady spadla hůlka. Docela dobrá. Hůlka? Aha, já jsem umrel, what the f. Aha. Jaký boty, počkej, lepší. Lol, kolko TNTček tu bůcha, what the f. Oh, já jsem se kámo, ale myslej spolu Enderman a jak je, co to je? Já jsem mě to vyhodil rozhodnou uši. To se stane. Já mám zase ten, že nemůžu těžit, co to já je, jsem ale. To ne, TNT. What the f. Mě spadly Rainbow Gemmy, co s tím můžu dělat? No, z armor si to vyjde spravit. A je lepší než diamantovej. Hej, je, o dost. Au. WTF, ale některé lucky bloky prostě spraví nějakou úplnou kravinu. Ale jo, no, ale jako jsou dobrý. Jo, to jako nehovorím, že nejsou dobré, ale spraví kravinu. Že je to těžký, no, prostě. Chod do prdele, Enderman. Lol, čo mi to dalo, WTF? Lol, mě to dalo všetky orby, které jsou v hre. To si děláš prdel. WTF, hej. Nemáme šanci tě porazit.
Já vypnu dash, hele. LOL diamanty, nice. LOL, a mě takhle nic nepadá, ale a fakt to tady nějaký ne. Nic. O orby, počkej, co to je za orb? Tyhle, teď se mi to dopičí. Kamo, to si děláš stranu, co tady vybouchlo. No. Super. Super no. Crafting. Já zase nemůžu běžet, super. Já si jim vycraftit armor, lebo nemám, shodou okolností. Chudáku. Chudáku. Tak je úplně listové. Tak stává se. Super, no. Netopíři nějaký, co na mě útočí. Dobré, mám armor, super. A mám goldené jablka. Jo? A miliony jich mám, ty kokos. Ale ty enchantovaných, takže já jsem nesmrtelný. A mám ještě aj psa na ochranu. Co si děláš, srandu? Ne, zase jsem zobral ten poison orb, chod do ryti. Já, takže opečka, už můžeme teda na sebe říkat. Jo, můžeme, no. To už docela dlouho. Jo, už můžeme, dávno. Okay, tak ty krása má nějaký luxusní věc tady. To je za meč tady. Nice, toto je dobré, toto je dobré. To se mi ty pičo, to se mi zrovna hodí, ale. Tohle se mi hodí jak svině. Tady to. Tohle vyhodíme. Tohle taky, no to nice. Ne, o. Nechci, ne. Nechci, nechci. Ono občas... Já se spadl nějaký díry. Ale on občas ten lucky block napíše něco do chatu, je dobré si to prečítať. To je pravda, no. To jo, no. Co je tohle? Low lucky ball. 500 damage. Oh shit. Oh to shit. Miner jacket. Nějaký obvose jsem tu spavnul lehkyně. Lol, to vážně. Hej, nice, to lucky pickaxe. Je to dost velká mapa, ale ohraničená je. Aha. Ohraničili jsme ju, tak je v pohodě. Tak bychom se mali nájsť. O! Lol. Si děláš srandy. WTF? Lol, tam je co jsem jen, WTF? Vy se vidíte. Chcipni. Lol. Tak co se teď si mě nasral? Ne, Janko, mír! Ne, ne. Do prdele! Do prdele! Já mám všetky orby, mě nezabiješ si myslím. WTF? WTF? A! Zabil zlo. Co děláš? Chcipni! Chcipni! Lol. Kde jste, sakra? Já nevím, kde je co se vůbec. Jak to, že to nevíš? Já ho nevidím. Oslepej, ano. Takže jako já minule. Chcipni hajzle, ty skurvený jsi. WTF? Běž ho. Jo, biju. A kde ma biješ? Já tě nevidím, WTF? Pěk máš životu, Janko. Full. WTF? Ty jsi mu nic neubral. Chcipni! Jo, zabil jsem ho! Cože? Jo, zabýval ma. Jak to? Já nevím. Yes! Já nechápem. Taktika, Janko, taktika. A Janko, nešli spoiler, jakoby kde jsme, že jo? Hej, hej. Já si chcem dát tak ten spektátor, ale nějak to nejde. Hej, kámo, mě ne... Jaj, to je 3, aha. Našel, no prostě. Tady, naštalo si mě, no. No, zombík, zombík, zabij ho, zombík. Teď jsem tě usekal, Janko, kdyby... Au. A kde, protože vy jste někde na středu byli, nebo? Právě že nie. Hej, já jsem tu posral, pozrám se, kde je kuča. Jo? Co to je? To bude docela těžký se najít, si myslím. Nebo ne? Nájsť tu kolo. Ne, náhodou jsi velmi blízko seba. Fakt? Fakt. Aj bližšie, jak čakáte, by som povedal. Tak já se docela bojím, ty vole. Já taky. Kuča, to máš jaký dlhý meč, WTF? Ty jsi taky dlouhý meč, Janko, ale. Mě zajímalo, kde jsme, jako když si říkáš, že bys... Hey, no mě taky zajímalo, kde jsme, tak to dobré. Ty debilo! Já jsem ti tak zvolil, jestli jsem Kuča vyhrál tento zápas. Ty jsi zapomněl na jednu ránu, vole. Já měl tvoje kámo, já měl lektvar, který ti přidá, já měl čuf. Já měl brnění, který ti přidá sharpness 15. Helmu, který ti přidá sharpness 15, boty sharpness 15, meč sharpness 3 a damage asi 17 a pak ještě lektvary, který ti přidávají strength asi 3. Portníte se na mě, jak je tak. Hey, no. Dobrý, zabil jsem Janka, mám s tou radost, tak jsem a já mám všetky orby. Já vám, já neměl třeba moc dobrý věci, ale dajte do česty svůj inventár. Tak hoď jako svoje zbraně, však tu jsou česty, portníte se na mě, tam na začátku. Aha, okay. Ty věci, které si použili, připojí. Ty svoje, jo, jasně. Ano, ty svoje dajte do česty. A nevyberajte jich potom odtiaľ. Každý nech si tam dá ty svoje silné věci. Nech si to vieme pozrieť.
Že čím jsme bojovali. Já měl CZMene plášť a já jsem celou dobu byl za tebou neviditelný, víš to když. Aha, ty kofu. A plánoval jsem útok. No, mám tam všechny svoje věci, kromě 50 šípů. No, ty vole, ta kuča to mal jakože silné. Ale já měl spíš lekváry na sobě, víš, já neměl nějak extra dobrý věci. Hej, CZMene, ty jsi měl docela dobrý. Okay. No, lol. Hej no, aha. On mal dost dobré. Jenže ty jsi dal jednu ránu, že jo? Já měl totiž kámo, fakt, já měl na sobě totiž milion prostě lekvárů, počkej. Já vám ten lekvár, to vlastně nejde najít ten lekvár v krátu. Ne, to nenájdeš, to nenájdeš. Jmenovalo se to Off Potion a přidávalo ti to fakt úplně všechny dobrý efekty třeba na levelu 10 nebo 5 prostě. Já, jako jak jsem tě prostě umlážil, jak ty jsi ale měl, úplně prostě ty vole. To bylo nejvíc to. A kučák je to neviditelný, lol. To je kokos. No, právě no, já měl i ten lekvár, který dává neviditelnost. Hej, ale Janko měl luxusní věci. No však to, keby ma neoslepí, tak já ho zabije. Já mě on nic neoberal prostě. Počkej, já to si to vypiju, aby jsem neměl ten lekvár na sobě. Okej. Okay. Ukaty orby, to mě docela zajímá. Tam jsou čestě. Ty tvoje, ukaty. Hej, hej, tam jsou všetky. To si měl všetky. Si je vemu, jo. Jo, jo. Hej, ale to je dobrý. A ten poison si neber, no. Jasně. A to je docela dobrý, ty jo. Jo no. Ještě jeden si tu nechal, ten jumping. Jo, aha, to je jedno. A počkej. A ty enchantované jabuka jsou na lol. Lol. A docela krátkej souboj, nebo ne? Hej, bylo to celkom krátké. Mně přijde, že tohle je spíš o taktice prostě, než o tom prostě, že využít třeba toho být neviditelný a přepadnout ho prostě. No tak to jak si přepadnul, co znamená. Tak hej, čum, ty máš miner, koukej, čum, já koukej na moji helmu a ty dáš k tomu boty jako k setu, koukej. Aha, a já mám zase jacket, aha. Hej, počkej, nech mi to, počkej, dej mi to. Kučo, vole. Jo, jo. Koukej. No jo, takový, no jo, takový miner. Vidíš to? To je hustý, ne? Lol, ale kuča má jako zaujímavé zbraně. Bum. Hajzle! No a jen to celý vorbou, gaspadu! Dobre, tak myslím si, že bychom to mohli aj ukončit, nie? Jo. Asi myslím taky. Asi myslím. No tak jdeme. No chod na ten diamantový kuča. Áno, ty si vyhrál. Janko, ty jsi pode mnou, vole, co děláš? Tu som. No ale teď běž, počkej, tak to ne, počkej, jak to ne. Dúfam, že sa vám dnešné video ľúbilo, ak áno, nezabudnite ho hodnotí lajkom, komentárom, alebo nám poradiť, čo by sme mali zlepšiť a podobne. Samozrejme sa nezabudnite pozrieť na Kučov a CZMene kanál, ktorý máte dole v popise. A nezabudnite sa pozrieť na celú našu sériu z Lucky Blokov. A uvidíme sa na budúce, ahoj! Ahoj!